Vítejte u středečního novinkového souhrnu Pravda, něco se stalo, něco je jinak. Není to kritická středa, protože není tolik novinek, nestalo se toho tolik. Ano, to je to, co se stalo. To, co se stalo, je, že se toho tolik nestalo. Tím důvodem je možná, že vychází jedna hra za druhou, recenze, tak se nám ty zprávy trošičku zpomalily, ale to nevadí, i tak se děje spousta věcí, pořád si máme o čem povídat a konkrétně hned ta první zpráva, ta je teda jako docela velká.

jak už to Jirka prozradil, jak má ve zvyku vždycky říct to nejšťavnatější hned v úvodu, a já ostatně taky, tak si budeme povídat o Age of Empires, protože včera v podvečer proběhl speciální výroční stream k 25 letům téhle slavné strategické série a výváři z Microsoftu, ale samozřejmě z World's Edge a studií, které pracují na téhle sérii, tak pustili chlub a řekli nějaké zajímavé věci, oznámili nějaké zajímavé novinky. Já začnu tím, co už jsme psali v průběhu včerejšího dne, ještě předtím, než vůbec ta celá akce začala a to bylo po ukázání na to že ratingovou komisí Peggy prošel Age of Empires 2 v definitivní edici, ale pro konzole, s tím, že jsme vlastně vycházeli z dokonce i data možného vydání, který připadalo na 25. 25.10. Takže to bylo napsané a ještě stále vlastně to myslím napsané je v té databázi uh, ratingové komise PEGI. Nicméně se nenaplnilo to datum. Uh, naplnila se pouze ta informace, že skutečně Age of Empires 2 dorazí na konzole Xbox, ale až příští rok, a to konkrétně 31. ledna. Nicméně se konečně oficiálně bez nějakého dalšího prostě odmlouvání, řekněme, nebo vykroucování potvrdilo, že na konzole zamíří Age of Empires 4, něco, o čem se mohutně spekulovalo, něco, co se považovalo za takřka jistou záležitost, tak Microsoft potvrdil, že se tak skutečně, skutečně, stane, ale nedal to datum vydání. Víme jenom, že vyjde až po té dvojce konzolový, někdy později nebo někdy v průběhu příštího roku 2023 o ty čtyřce, ale se mluvilo i v souvislosti s tím, že se dočkala vydání, i když to si probereme, takový speciální anniversary edice. A když se teďka podíváte na Xbox Store, kde si můžete tu hru koupit, samozřejmě v PC verzi v tuhle chvíli, tak vlastně zjistíte, že ta anniversary edice nahradila tu standardní, která tam doteď byla. A to, proč se jmenuje Anniversary edice, je dáno jenom tím, že vyšel Anniversary Update, který pro vlastníky té ne-Anniversary hmm. edice, té základní verze hry, která vyšla uh, už před nějakou dobou, tak ten je pro ně dostupný zdarma. Tak to Čili... je jako u Flight Simulatoru. Je to, je to jako u Flight Simulatoru. Čili není to žádná dražší edice, nic, co byste jako potřebovali mít jako velký fanoušci, je to prostě jenom ta aktuální edice, takhle nazvaná, a je tam samozřejmě už ten update zahrnutý, který vyšel, který je v dispozici o kterým se ostatně už mluvilo a psali jsme o něm. Jedna z největších novinek pro nás, pro našince, je to, že obsahuje oficiální český překlad formou titulků samozřejmě, takže máte možnost si tu hru do češtiny přepnout po aktualizaci nebo po nainstalování tohoto toho updateu. Jinak ale samozřejmě přináší nový obsah, to znamená dva nový národy, to jsou malíci a osmané, ty přicházejí s vlastníma budovama, jednotkama, vlastním stylem hraní, jak jsme zvyklí, to je jasný. Pak přichází osm nových map, to mi přijde docela jako velkorysá nabídka pro další hraní těch módů, jako je skirmish, jako je samozřejmě online hra. Společně s tím pak přicházejí do hry nějaké opravy, přepracování některých herních prvků, zejména ovládání na moři nebo fungování umělé inteligence a samozřejmě další a další nějaké drobné vylepšení i celkový vylepšení toho zážitku hraní týhle týdně, jinak řekl bych, docela povedený záležitosti. A jak jsem řekl, ten update je bezplatný a je dispozici pro každého, kdo vlastní Age of Empires 4. Pak přišlo překvapení, řekl bych, ale nese se hodně v duchu toho, jak se přistupovalo v uplynulých letech k sérii Age of Empires, protože nás čeká remaster Age of Mythology. Age of Mythology přijde ve verzi Retold, což je de facto taková ta definitivní edice, ve které přišla dvojka i trojka a je to skutečně ten remaster tak, jak už to jednou vývojáři udělali s Age of Empires. Pracuje na tom přímo studio World's Edge, tedy to zastřešující studio, který dohlíží na vývoj Age of Empires, teď tedy už i Age of Mythology. Zatím nemáme žádný jako velký detaily, neviděli jsme vlastně ani nějaký extra obrázky toho, co by se přesně mělo změnit, ale obecně se očekává vylepšení grafiky i hratelnosti, protože ty definitivní edice Age z -e vylepšení hratelnosti Přišli Hra má vít v roce příštím, to znamená v roce 2023, na PC, ale zase staženo na to, jak se přistupuje k Age of Empires, se dá očekávat, že se ta verze objeví pak později i na konzolích. Takže to je určitě taky dobrá zpráva. Pokud hrajete na mobilech, a chcete si užít Age of Empires na mobilech, tak vás čeká nová hra. Je prozaicky nazvaná Age of Empires Mobile, takže nic složitýho výváři nevymýšleli. Je to hra, která je navržená přímo pro mobily a tablety, zase na tom pracuje World, World's Edge a zase nám nedali žádný extra detaily vydání, bohužel jenom coming soon, já jenom doufám, strašně moc doufám, aby to prostě nebyla nějaká šílená taková ta časovaná klikačka, kdy prostě něco rychle uděláš a pak dva dny čekáš, než budeš mít něco udělat dalšího, pokud v tom nechceš utápět miliony peněz. A skoro se mi zdá, že mířím k tomu konceptu, jaký to nakonec bude, ale... A mě, aby tam byly kladívky, jako si ty <laughs> Přesně, jak vždycky sbíráš. No, tak, snad tak nedopadne. No a pokud vás zajímá hra jako taková, nebo spíš chtěli byste se ještě jako ponořit víc do téhle série, tak vyšel 8-minutový dokument o historii Age of Empires, takže se můžete podívat, jak ta hra vznikala, ale je to takový z rychlíku, hodně, já jsem to proklikala, je to takový hodně povrchní. A nebo můžete na víc než 20 minut vykydnout u hudebního vystoupení skupiny Idol Villagers, tedy uh, idlující uh, vesničané, nebo spíš vesničané bez práce, tak ty hrajou uh, známý songy z této série. A je to i takový trochu komický vystoupení, řekl bych, vzhledem k tomu, že mají kostýmy a stojí proti nějakému uh, naklíčovanému pozadí, tak to vypadá tak jako zvláštně, ale je to oficiální video se štemplem Xboxu, uh, tedy herní značky Microsoftu, a uh, je to vlastně takový docela příjemný. Takže tolik k tomu, určitě mrkněte i na web, tam jsou všechny trailery, podívejte se na ně i s tím originálním zvukem, tady jste viděli bez zvuku, přijde mi to jako docela uh, takový pěkný fanservice. Další na řadě je Repo Man velice zajímavá, nová hra, i když nová, k tomu se ještě dostaneme, ale já se k ní musím prokousat, oklikout a začít konstatováním, že když v roce 2007 vyšel první Bioshock, tak obeznámil hráče důkladně s tím, co to znamená, obnáší styl Art Deco. Kolikrát jsme to připomínali, Nej. že nebejte hry, tak možná spousta hráčů neví, netuší. Tenhle ten titul, Repoman může udělat něco podobného pro styl art nivo, který je u nás, tady u nás v Česku a předpokládám i na Slovensku, známý spíš pod názvem Secese a jeho typickým představitelem je malíř a grafik Alfons Mucha. A to nezmiňuji jen tak, aby se neřeklo, ale právě protože ty jeho díla, do značné míry mohli taky inspirovat tuto hru a její svět. Než se ale dostanu k tomu titulu konkrétně, tak musím se zastavit ještě aspoň na krátkou chvíli u toho názvu, protože si možná vzpomenete, že Repo Man je taky název sci-fi komedie z roku 1984, případně můžete znát snímek Repo Man z roku 2010, kde hraje hlavní roli Jutlo, Jutlo, pardon. případně jste mohli vidět takový hororový komediální muzikál Repo Genetická opera z roku 2008. A to všechno jsou takový netradiční příběhy O vymáhačích dluhů, takzvaných exekutorech. No a právě takovýhle příběh a jim inspirovaný příběh chce nabídnout i ta hra RepowMan. Nicméně, nejedná se o žádný licencovaný titul s tím filmem, či filmy nemá jinak nic společného, kromě toho námětu. S touto hrou přichází autoři z polského studia Achara Studios a vydavatel, kterým je společnost Games Box, lákají na příběhový RPGčko, který je zasazený do alternativního světa Art Nivo neonů a konspirace, tak to aspoň popisují samotný výváři. Scénář a unikátní styl tady mají hrát prim, nicméně hratelnost podle autorů nezůstane o nic pozadu. Tým slibuje komplexní dialogy, vyjednávání, proskoumávání, souboje, ale třeba i prvky z her stealth nebo nějakých karetních her. To všechno se bude odehrávat v otevřeném světě a na první pohled to je určitě to, čím hra zaujme, tedy svojí podobou, svojí stylizací a i to je důvod, proč jsem si ji vybral já a psal jsem o ní u nás na webu článek. I tady, podobně jako v těch jmenovaných filmech, se stanete exekutorem, který pátrá po dlužnících, časem se ale, jak už asi správně tušíte, zapletete do mnohem větší záhady a nějakého spiknutí. Hlavním hrdinou tohle first person RPGčka je Arthur Newstead, temný muž ve slunečním světě, jak ho popisují samotní autoři. Jeho život má být v troskách, má mít po kariéře, manželka ho opustila, s jiným mužem navíc, Arturov otec zemřel právě... No všechno, ne to, ne, to nebyl ten muž, ne, ne, neopustila ho s Arturovým otcem, protože Arturov otec zemřel a nezanechal po sobě, bohužel, papínek, žádný dědictví tučný, žádný šek, ale naopak dluh ve výši 15 milionů a je na vás tedy na nás, hráčích, abychom ho v tomto titulu splatili. Hlavní hrtina se proto vrací do svého rodního města San Alma a právě jeho obyvatele máte pomoc vyždímat v kůži a v roli toho exekutora. Autoři říkají, že my sami budeme rozhodovat, jakým exekutorem, jakým vymáčem dluhů vlastně budeme, jestli se slitujeme nad chudejma a zaplatíme třeba sami ten jejich dluh, nebo zda budeme využívat slabý, i když nám to naopak nadělá spoustu nepřátel, zda se budeme držet zákona, anebo naopak krást, nebo se třeba i uchýlíme k násilí v té snaze hmm. vymoct nějaký ty pohledávky, výváři se ptají, uh, zda jsme ochotní zničit například dobrýho člověka, abychom dostali nějakého jiného špatného a zda dáme přednost cizímu dítěti před vlastním. Koloniální město San Alma má být starý, ale zkažený, říkají autoři, je to prý jakási ozvěna minulosti ve světě těch neonových futuristických měst a technologií. Má to být město, který sice není mrtví, ale není ani tak úplně živý, říkají vývojáři. Budeme tady jezdit autem, procházet se ulicema pochopitelně, ale taky šplhat po jeho střechách. Dlužníky když už o nich byla řeč, tak máme hledat u nich doma, máme se pokusit vypátrat, kde se schovávají, můžou být v nějaký skrýši, anebo je překvapíme třeba v jejich oblíbeném baru. Dialogy a vyšetřování pochopitelně budou hlát důležitou roli. Pracovat máme ve dne i v noci, každá ta část přinese trošičku jiný úkoly podle očekávání. Samotný svět, jak jste asi pochopili, má být podle autorů unikátní. Art Nivo, říkají výváři, kombinují s těma zmíněnými neonama, ale i třeba chytrými obrazovkami a vytváří to takový atypický kon kontrast něco může evokovat Přelom 19. a 20. století, konec 19. století. Na druhé straně jsou tady úplně moderní věci mm. ze současnosti nebo dokonce nějaký blízký budoucnosti. A jak to tak působí, tak ten svět bude taky velice kontrastní, pokud je o nějaký luxus, bohatství na jedné straně a obrovskou chudobu, protože k těm penězům zjevně tady se nedostanou všichni. Ve snaze dosáhnout našich cílů, říkají autoři, musíme uplatnit argumenty při hřelsti, slabiny, ale i vyjednávání. No a když všechno ostatní selže, tak musí dojít i na pěsti. Nicméně méně tým nás varuje, že budeme čelit silnějším nepřátelům, než jsme my sami, takže to bude asi taková jako poslední, uh, poslední eventualita, když nic jiného už uh, nebude té moc využít. Dlužníkům máme vlíz domů, máme oceňovat jejich majetek, máme se pokusit rozeznat bezcený setky od toho, co má skutečně nějakou vysokou hodnotu a takové věci pak dát do dražby a nemusí to být jenom nějaký šperky nebo nábytek, ale může jít třeba o celý byty, lodě nebo dokonce celý domy. V neposlední řadě máme samozřejmě nárazy v tomto světě na zajímavý postavy. No ale závěrem musím zmínit ještě to, co jsem tak trochu nakousl na začátku a sice, že ta hra není tak úplně nová, protože ona byla oznámená, ta hra, už v roce 2019. Tehdy no. na ní ale ještě pracovali jiný výváři. Výváři studia Baldur Games. Vypadala ta hra úplně jinak. Byla to vlastně stejná byla ta myšlenka, to znamená, budete exekutorem, stejně se ta hra jmenovala Repo Man, ale mě byla zasazená do současnosti a měli jsme být prostě standardním vymahačem dluhu, vypadala prostě úplně jinak. Samotní autoři toho nového Repo Mana nazývají tu svoji verzi rebootem, reinkarnací, nechali si název, nechali si tu hlavní náplň, ale zbytek podle svých slov zcela přepracovali a ještě se samozřejmě nabízí u podobných projektů otázka, zda to nebude na autory příliš velký sousto, protože nutno říct, že ta úvodní upoutávka nebo oznamovací vypadá opravdu pěkně. Tým ale říká, že věří, že si nastavil nějakou realistickou vizi, kterou jsou schopní naplnit. Otevřeně třeba říkají, že nemůžou nabídnout tříáčkovou akci bez tříáčkového rozpočtu. Město se proto taky na nesnaží konkurovat těm největším hrám, jako je Skyrim, GTAčko, ale tým chce mít to město menší, ale o to detailnější. Připodobňují to třeba ke zpracování světu, jaký jsme měli možnost vidět v Gotiku. Man vyjde příští rok na PC, později by měl dorazit taky na konzole, a to nejen nový PlayStation a nový Xbox, ale i a Xbox One a pokud byste tohohle světa stále neměli dost, nespokojili jste se s tou jedinou upoutávkou, jediným trailerem, tak si můžete zaposlouchat ještě do ukázky ze soundtracku. Hmm. Pojďme ke společnosti Sony, jak určitě víte, tak Sony má v Severní Americe celou řadu studií, který byste dokázali možná jmenovat, i kdyby vás o půlnoci probudili a jedno z nich, který ale byste asi vyjmenovávat neuměli nebo by vám nepřišlo jako první na mysl, je to, o který teď tuto, v tuhle chvíli běží. Jedná se o Visual Art Service Group, to je to studio v San Diego, studio, který funguje primárně jako podpůrný tým pro všechny ostatní, tedy podílí se na vývoji všech známých značek, jako je Last of Us, Uncharted, God of War, Spider-Man a dokonce třeba i Death Stranding, by to samozřejmě byl first party titul a poskytují služby jako motion capture a scény, tam vznikají a další nějaké věci, které jsou jednoduše potřeba. Co je taky důležité říct, v San Diego vzniká co by jejich jediný vlastní projekt MLB The Show, baseballová hra a to je víceméně všechno z nějakých jejich vlastních aktivit. Ale my jsme už na Vortexu několikrát psali o tom, že se vždycky zvedla taková určitá vlna té skupiny lidí, kteří tam pracují. Není jich mnoho, to studio má několik desítek zaměstnanců. A ta vlna spočívala v tom, že se jako chtěli vydobít v úvozovkách taky jako malý revoluci, určitou nezávislost a možnost pracovat na vlastních velkých hrách, nikoli sportovní série, MLB to showbytí, samozřejmě nechci žádný kvality upírat. A už to jednu chvíli skutečně vypadalo, že tam ten velký tým Začali začaly se objevovat nějaké inzeráty, uh, příjem nějakých lidí a spekulovalo se, spekulovalo o tom například Jason Schreier, že uh, tím velkým projektem, který skutečně jako budou dělat sami, byť ještě furt není jejich, jako jejich vlastní hra, měl být remake Last of Us jedničky. Nicméně, stejný člověk, jako, který jsem jmenoval, to znamená Jason Schreier, v dubnu 2021 informoval o tom, že ten jako plán nebo ta vize na to, že se skutečně ten tým rozroste a bude dělat vlastní hry, vzal za svý, údajně proto, že výsledky toho, jak měla vypadat nějaká jejich inkarnace Lástova Us jedničky, toho remakeu, příliš jako nezaujal Sony a ten projekt byl vrácený zpátky do Naughty do který to dopracoval do té podoby, kterou jsme nedávno hráli. A když přišlo tohle, to znamená zase nějak jako propad do úrovně toho support týmu, tak Michael Mumbauer, což byl člověk, který ten, to studio zakládal před nějakými 11 rokama, tak se vlastně rozhodl odejít. Možná právě kvůli té frustraci z toho, že jako nikdy se mu nepodaří prolomit tu v úvozovkách bariéru, která je prostě brzdí od toho vývoje vlastních her. Založil si vlastní studio Litos, dělá si svoje záležitosti. Nicméně teď se paradoxně zdá, že ten plán konečně, tedy plán na to, aby se ze San Diego stalo velký studio, konečně začíná zmotňovat. A opět je to na základě inzerátu, nikoliv nějaký přímý informace nebo tiskové zprávy přímo od Sony. Nicméně to, co je napsané v inzerátu a konkrétně to inzerát na senior produc producera, který ho hledají právě do té pobočky v San Diego, tak je dost explicitně a jasně napsáno, že skutečně Sony, cituju, buduje nový tým ve spolupráci s Visual Arts, tedy tímhle studiem, ano Naughty takže vlastně znova dochází k tomu nějakému spojení a skutečně tam přichází potvrzení, že tam bude uh, nějaký nový tým působit. Uh, navíc v tom inzerátu uh, na toho producenta je ještě napsáno, že uh, v rámci toho společného úsilí vznikne nový velký projekt za přispění Naughty Dogu, ačkoliv hra ještě není oznámena, máme jasnou vizi a plán vydání. Zaručujeme vysokou úroveň grafického zpracování a přesvědčivý zážitek pro naše hráče. Uh, navíc v podmínkách toho inzerátu, tedy podmínkách toho uchazeče, který se na to místo hlásí, je napsáno, že musí mít za sebou minimálně dva 3 projekty a musí mít zkušenost s vedením týmu navíc má mít zkušenost právě s nějakýma jako dalšíma věcma, které vždycky byly v souvislosti s velkou produkcí, to znamená komunikace, s velkým týmem komunikace, ale i v rámci nějakého obchodu a tak dále, že opravdu to vypadá, že tam skutečně nějaká takováhle velká hra bude vznikat. No a v souvislosti s tím se ještě objevuje, byť je to takový jako na další kolej, možná to může být provázaný, možná ne, ale něco, co se týká přímo Naughty Dogu a co se týká nějakých jejich titulů, jejich her, protože zase na základě inzerátů, kde se hledá opět producent, tak vychází najevo, že něco, co vzniká v Naughty Dog, možná ve spolupráci teď tedy s Visual Arts, má být free to play. Má to být live service titul, protože ten producent má mít přesně tyhle zkušenosti. Live service, a produkce, multiplayerový titul a má se za to, že je to právě ten vznikající multiplayer pro Last of Us 2, ten multiplayer, o kterém se dlouho mluvilo, pak Naughty Dog potvrdili, že na něm pracují a teprve letos jsme z něj viděli ten první screenshot nebo artwork, jak ho představoval Neil Druckmann v rámci Summer Game Festu. Takže teď se tak jako uvažuje, že by to asi mohlo být spojený. Spojený to být nemusí, nicméně je zajímavý, že Tom Henderson, který upozornil na ten inzerát, právě inzerát Naughty Dogu, tak vlastně říká, ačkoliv v tom inzerátu není napsáno, že to je ten multiplayer Last of Us, tak my, on teda mluví za Insider Gaming, kde se ten článek objevil, tak my, co by redakce Insider Gaming, známe ještě dva další projekty, na kterých se v Naughty Dogu pracuje, nebo na kterých Naughty Dog možná s někým spolupracuje. A ty dva projekty nejsou live service, Jo, nebo nemají být live service a free to play ještě k tomu, takže všechno poukazuje na to, že ten multiplayer, ať už ho teda dělají ve, ve Visual Arts nebo ne, ale poukazuje na to, že prostě by mohl být free to play. To by mohlo být celkem zajímavý, ale samozřejmě uh, musíme počkat na nějaký oficiální další představení nebo nějaké informace. Dobrá, tak pojďme na další novinku. I v ní se budeme bavit o studiu. Tentokrát se ovšem ze Spojených států vrátíme k nám, domů, do Česka, protože český studio Grip Digital se rozrůstá, otvírá novou pobočku v Brně a taky mění název. Už ne Grip Digital, ale Grip Studios. Ta nová pobočka v centru Brna začala fungovat už v září. Momentálně má zdejší tým 25 lidí. Brzy by se ale jeho velikost měla až strojnásobit. A tisková zpráva k tomu říká, především se bude jednat o programátorské a designerský pozice, který chce Grip obsadit do poloviny roku 2023. Zaměstnanci týmu budou pracovat na interním projektu, ale pomáhat taky s velkýma hrama studiím z celého světa v rámci outsourcingu, na který se Grip od počátku specializoval. K tomu pochopitelně něco říká mimo jiné spoluzakladatel firmy Jakub Mikiska, budu ho citovat, dlouhodobě v Brně vnímáme potenciál ve formě kvalitních herních developerů, který bychom rádi přilákali do našich řad. Prostor zde také vidíme ve spolupráci s univerzitami či místními asociacemi. Jak už bylo řečeno, Grip Digital už bude nově se nazývat Grip Studios a pochopitelně i tohle, tu část studio a tým komentuje konkrétně spoluzakladatel, další spoluzakladatel gripu Jan Cambuk a říká, s početnějšími týmy a novými pobočkami chceme vyslat signál, že grip roste a je připraven expandovat dál, již to není jedno malé pražské studio, které má za sebou úspěšné projekty, ale díváme se do budoucna, očekáváme další růst a pravděpodobně i další lokality, což je zajímavý náznak. No a pokud je o konkrétně o ten název, tak k tomu Jan Sambuk podotýká název Studios lépe charakterizuje naše nové směřování a popisuje vizi značky. Pokud je o růst, tak upozorňuje firma, že jenom v uplynulých dvou letech takřka strojnásobila počet vývojářů, další expanze se v gripu určitě nebojí. Připomenu, že tenhle ten tým byl založený v roce 2010 a mimo jiné se v minulosti podíl na hrách jako Mothergunship nebo The Solus Project. Pokud vás zajímá víc, tak hostem Vortexu 221 byl Honza Herodes, který teďka grip vede, takže tam se můžete dovědět víc o té současnosti, trošku o minulosti a taky o tom směřování do budoucna a právě i o té snaze už se nepodílet jenom na cizích projektech, co by outsourcující tým, ale přicházet se svýma vlastníma unikátníma hrama a značkama. Teďka se přesuneme k sérii Fallout, podobně jako Age of Empires, taky Fallout slaví v tuhle chvíli a taky schodně 25. výročí, což je pěkná záležitost, nicméně ty oslavy už tak trochu končí. Já jenom připomenu, že do Falloutu 76, co by aktuální, ty nejnovější hry, tedy v téhle sérii, byť ne úplně v té hlavní linii, tak tam přicházely nejrůznější bonusy, různé eventy, nějaký nový předměty a tak dále, takže pokud hrajete Fallout 76, určitě vám to neuniklo, ale na konci těch oslav Bethesda v podstatě odhalila takový docela pěkný tajemstvíčko a to se pojí k Falloutu 4, tedy vlastně tomu zatím poslednímu Řekněme číslovanému dílu, tradičnímu, abych to řekl úplně správně, protože Fallout 76 je velká hra taky, ale Fallout 4 je ten tradiční díl, který šel po té linii těch předchozích. No a čtyřka dostane v příštím roce Next Genový Update, skutečnou tedy nativní verzi pro konzole PlayStation 5 a Xbox Series, ale taky vyjde ten update pro PC verzi. Bude bezplatný, nebudete muset za ně nic, koup nic, nic platit, nejedná se žádný ten placený upgrade. To tak je tak tak že... to není pokud... po takových letech zdaleka samozřejmostí, protože ta hra ušlo před 6, 7 lety? Je to myslím 16, no, 2000, aspoň myslím, teda, já jsem to, no, to tady jsem tě neskoušel, ale, to ale... minimálně 6, možná 7 let. Já si myslím, že to je 2016 a po takový a... době zdaleka, bylo to 2015. No, a po takový době se to zdaleka nebere jako automatický, že by si to nabízel, no tam je nabízel zdarma. Já naprosto souhlasím, čili pokud tu hru máte na některý s platformem, tedy buď PlayStation 4, Xbox One nebo PC, tak dostanete teda tenhle ten update zdarma. Zatím bohužel výváři nepřišli s nějakýma konkrétníma detailama nebo nějakýma rozborama toho, jak to vy Vypadá vedle sebe, ale obecně říkali, že chtějí 4K grafiku nabídnout hráčům, což mi přijde jako férová záležitost. Mluvili taky samozřejmě o vyšším frame rateu, obecně o vylepšení takového toho zážitku hraní a pak o takových těch věcech týkajících se například PC, jako je podpora širokouhlých monitorů. To mi přijde jako docela docela fajn záležitost. Máme z toho jeden obrázek, ten ano, ukazuje ten průřez, porovnává vedle sebe kvalitu textur, řekněme, ale zatím je to ten jediný pík, který. V tuhle chvíli pro Fallout 4 v next-gen verzi máme. Můžeme se těšit, v příštím roce to dorazí. Ale není to všechno. Hmm. Ještě o Falloutu. Mám tady ještě takovou krátkou záležitost, která se týká seriálu Fallout, na kterým pracuje Amazon, nebo lépe bych měl říct, spíš produkční skupina Kilter Films. O tom seriálu, nebo spíš o tom, že vznikne, víme od roku 2020. V průběhu letošního roku dokonce se už dostali ven i oficiální fotky z toho natáčecího placu. Takže jsme se mohli podívat na rekvizity. A myslím, že v tu chvíli. Oni no, to bylo spíš neoficiální než oficiální. Amazon ale možná sám uvolnil něco... Vlně mm -hmm. oficiální, jo. ty neoficiální byly taky, uh, ale střetlo se to společně. A v, řekl bych, že fanoušci byli jako potěšený tím, jak to vypadá. Byly to jako nějaký staré auta, nějaký interiéry tam byly vidět. A myslím si, že v tomto ohledu uh, byli hráči prostě jednoduše natěšený. A protože probíhaly ty oslavy, tak se rozhodl Amazon potěšit ty fanoušky tím, že jim poskytl vlastně první fotku přímo z toho seriálu, uh, záběr nějaký, nějaký scény. No A ačkoliv se jedná o fotku, která jako na první pohled nabízí příliš nějakých detailů. Je to de facto pohled na ty vrata toho Voltu nebo toho, toho krytu, konkrétně krytu 33. To teda odtušujeme od kombiné s lidí, kteří stojí v popředí. Tak vlastně jediný, co z toho může tak vykoukat, je skutečnost, že v těch dveřích někdo stojí, vstupuje do toho krytu. Ten někdo má u pasu zbraň, má na ruce Pipboy, je to vidět, ale ta ruka, na který má Pipboy, nekončí dlaní a prstama, ale končí hákem. A navíc, ještě když si všimnete, tak vlastně na tom jako můstku, nebo spíš na té části, která je před tím zavíracím můstkem, který odděluje tu vstupní část od zbytku toho, zbytku toho krytu, tak tam dokonce jsou takhle vlevo vidět nějaké nohy někoho, kdo pravděpodobně střežil tu bránu a padl po té, co se ta brána otevřela. No a jednoduše řečeno, hráči si to spojují s určitýma spekulacemi, že budeme v tom seriálu svědky útoku nájezdníků, rideru právě na některých z těch krytů nebo dokonce na City a že to bude nějaká zápletka, která tam bude hrát roli. Ale my o tom seriálu, o té premise, bohužel nevíme mnoho. Ano, upozorňuji, že ten zápis na IMDb, kde je právě nějaká jako synapse napsaná, tak to je místo, který může editovat kdokoliv a je to s největší pravděpodobností jenom jako nějaký fanouškovský, uh, fanouškovský spíš jako přání, než uh, skutečná informace od uh, autorů tohoto z toho seriálu. No a pak já jsem ještě jako koukal, různě jsem se snažil jako najít nějaký další detaily, tak uh, ještě se vracím k tomu Voltu 33. Uh, ten zhrne neznáme, ale z her známe 34, ta byla v New Vegas, a má se za to, že pokud ty seriáloví tvůrci jako něco úplně nepomíchali, tak by skutečně ten Volt 33 neměl být moc daleko od toho Voltu 34, to, je, to mm. je, první věc. A druhá, měl by prostě být na tom západním pobřeží, kde jsou takhle ty čísla udávaný těmi jednotlivým krytům, protože na východním pobřeží zase pro změnu to jsou většinou trojciferní čísla těch krytů, prostě jednoduše vyšší čísla. Takže fanoušci říkají, je to téměř potvrzení, že prostě ano, bude se to odehrávat na, na západním pobřeží, ale je to něco, co samozřejmě je nějaká domněnka, byť velmi pravděpodobná. Ten seriál se natáčí, jak už jsem říkal, a dorazit v premiéře by měl někdy příští rok. Dobrá, tak pojďme na další zprávu, s ní se vydáme do Japonska, ale vlastně tak trošičku zůstaneme i tady u nás. Na západě řeč bude o sérii Jakuza, ale právě i o tom, jaký vnímá publikum mimo zemi vycházícího slunce. A šéf studia Ryuga Gotoku věří, že to jsou právě předplatitelské služby jako Game Pass nebo PlayStation Plus, který mohli se zasadit o to, že se obliba Jakuzy tady u nás v Evropě, ale i ve Stojených státech a obecně mimo domácí Japonsko. Zvedí. Vedla. Větší částí série je dneska, to je důležitý, k dispozici na Game Passu nebo v rámci PlayStation Plus. Yakuza Like a Dragon dokonce vyšla na Day One, taky přímo v Game Passu a to je ten důvod, proč si myslí šéf studia Masayoshi Yokoyama, že se Yakuza v těch posledních letech skutečně objektivně daří na západě lépe, ale v samým důsledku celý tý značce jako takový, protože tento západní publikum je samozřejmě důležitý. Podotkl to v rozhovoru pro magazín uh, Twinfinite s tím, že teoreticky mo mohla pomoci třeba i multiplatformnost, protože ta značka se dneska mnohem častěji objevuje i na jiných konzolích, než je PlayStation, zabydlela se postupně na Xboxu, na PC. Mohlo pomoci, on vypichuje ma, Yokoyama i to, že Yakuza, respektive Like a Dragon, učinil takovou tu změnu žánrovou, je to ještě víc RPGčko zaměřený dneska v té hlavní linii na tahový souboje, vystřídal se hlavní hrdina, to všechno mohlo hrát určitou roli, ale právě jsou to ty předplatitelské služby, které dali fanoušku a zájemcům, teoretickým zájemcům o tuto tu značku možnost vyzkoušet si ty hry bez obav, pustit se i do těch starších titulů a vlastně nic nediskovat. No a i díky tomu nakonec došlo, jak Masayoshi Okojama připomíná na ten historický spin-off na Ishin, který jsme si tady před pár týdny poměrně důkladně opakovaně představovali. Tam se mělo dramaticky proměnit to, co si vlastně o tom západní publiku myslí, i když on se konkrétně odvolává na průzkum ve Spojených státech, který si dělali přibližně dva roky po vydání toho originálu doma v Japonsku. A když se ptali hráčů ve Spojených státech, tak údajně ten zájem skutečně nebyl velký, což vedlo v samém důsledku k tomu, že se o tom spin-offu mluvilo jako o hře, kterou my tady si nikdy s anglickým překladem nebo s anglickýma titulkama, nezahrajeme, ale později došli k přesvědčení, že to je rentabilní projekt a když se rozhodovali zda udělat jenom anglický překlad a nebo remake, tak došlo už na ten remake, hmm. ale tenhle ten příběh samozřejmě znáte a zapříčnil se o to ten větší zájem. Ale já myslím, že to jde ruku v ruce i my, tady jsme se opakovaně o tom bavili, že vychází ty díly rychlejc, častějc, jo a že prostě i v návaznosti na to k tomu mají hráči mnohem větší vztah, více o to zajímá. Je to takový jako uzavřený kruh, ten had prostě, který požírá sám sebe. Ehm, myslím, že se opravdu jako, jako za, zabydlela na západě, jako se jí to nepovedlo za celou dobu té existence předtím. Naprosto souhlasím. Ehm, a ostatně já jsem to byl svědkem vzhledem k tomu, že mě to začalo taky docela bavit. Ehm, pojďme ale k polské společnosti CI Games. Ta osoba dala zase vědět po nějaký době. Ehm, ta příležitost nebo ten důvod, proč vydali tiskovou zprávu, ehm, se týká toho, že vstupují do třetí dekády svého fungování, své existence a právě proto považují za přijatelný nebo zajímavý mluvit o nejbližší budoucnosti. Ta tisková zpráva působí podobně jako podobná zpráva, která přišla v dubnu letošního roku. Tam CI Games mluvili o pokračování Sniper Ghost Warrior, její sniperský slavní série, naznačili nebo mluvili o pokračování The Lords of the Fallen a taky zmínili český projekt Project Survive od studia Bedfields, dřív Bedfly Interactive. No a v té aktuální normální zprávě. Zmiňují tyhle hry, já se k ním za chvilku dostanu. Nicméně to celý načínají tím, že začali pracovat na úplně novým titulu, zatím teda neoznámeným ve smyslu toho, že neznáme detaily, neznáme to jméno, ale jedná se o tříáčkový live service titul, na kterým, a to je zajímavý, budou dělat lidi z toho studia Underdog nebo z té skupiny Underdog, což jsou ti autoři Snipera. Mm -hmm. A teď logicky přichází otázka: Takže sniper už se nevyvíjí? Nebo to je sniper, ta live servis hra? Ne. Sniper se vyvíjí, ale jak uvádí ta tisková zpráva, ten vývoj předá CI Games, nebo možná už předali CI Games jinému vývojáři, jinému týmu, ale zatím nezmínili jeho jméno. Samozřejmě potvrdili, že nějaká část týmu Underdog bude neustále dohlížet na to, aby sniper pořád měl tu vysokou úroveň, i když chápete, tisková zpráva, diplomatický řeči, ne všechno, co v rámci Sniper Ghost Warrior v poslední době vyšlo, bylo fajn, takže možná i ten důvod právě, že se možná výváři někdy trochu ztratili už na té cestě, tak chtějí prostě novou krev a sami se vrhnou na nějaký nový titul. Čili nemusíte se o Snipera bát, ale jednoduše už na něm nebudou pracovat přímo lidi z Underdogu. Co se týče toho nového projektu, jediný, co ještě můžeme dodat nad rámec toho, že to je třiáčkový live service titul, je, že nese označení Project Scorpio, takže teď se o něm bude tímhle způsobem asi mluvit a má to být multiplayerová akce s prvky PvE soubojů, tedy uh, samozřejmě soubojů proti umělé inteligenci. Co se týče Lords of the Fallen, tak uh, připomínám, že letos srpnu se po zveřejnění toho nového traileru vlastně ta hra zbavila ty číslovky 2, nebo oficiálně, že už to teda není jako dvojka, ale spíš je to reboot té značko lomeno série, uh, čili něco, co můžou očekávat určitě fanoušci, kteří hráli tu jedničku a chtějí na to nějak navázat, ale samozřejmě i noví lidi, noví hráči kteří chtějí prostě nějakou další souslike záležitost. V tomhle případě jsme se ale nedozvěděli vůbec nic dalšího nebo novýho, žádný trailer obrázky, nic takového. Jenom potvrzení znova, že ta hra už je vlastně skoro na konci vývoje a měla by příští rok dorazit. Takže to je celkem zajímavý. No a co se týče projektu Survive, tedy té české záležitosti od Bedfields, tak bohužel tedy ani v tomhle případě žádné novinky nepřišly. My jsme o té hře mluvili už loni v říjnu. Označili jsme to v té době za ten nejnovější projekt CI Games, který tady měli k dispozici. Zároveň jsme uvedli, že CI Games vlastně koupili tu značku nebo že bude patřit tedy jim, že je to jejich značka. Battlefields v té době měli 25 lidí, ale už v té době mluvili o tom, že se právě díky CI Games budou rozšiřovat, takže už teď tuhle chvíli to platit nemusí. A ten survival, tedy hra zasazená do tohoto z toho žánru, tak má pro CI Games vlastně udělat to, co CI Games dělat, chce dělat organicky, a to je rozšiřovat to své portfolio nad rámec nějakých RPGček, World of the Fallen, nebo uh, nějakých stříleček, jako je právě třeba ten sniper a ta třeba i nová záležitost. Uh, jenom podotýkám, že Project Survive vzniká pro PC i nový konzole a pohánět ho bude Unreal Engine 5. -ka. No a na úplným závěru nebo na úplným konci ty tiskové zprávy pak ještě CI Games zmiňují svůj vydavatelský Label, což je United Label, ten má pokračovat ve hledání nějakých zajímavých dalších projektů, který by zase sloužily k rozšíření toho celkového portfolia CI Games. A United Label, ty už v minulosti vydali hry jako Elders Souls, Tales of Iron, nebo asi nejzářivější hvězdou je Reki. Ta hra, o které jsme taky tady v souvislosti s nějakým updatem mluvili nedávno. A to je v zásadě všechno. Takže pokud jste fanoušci CI Games, můžete se těšit na docela pár zajímavých projektů. Japonský hororový seriál Silent Hill od Kona, jsme se v uplynulých týdnech věnovali dolem Samozřejmě, zejména v těch posledních dnech, v návaznosti na to oficiální oznámení ne jednoho, ne dvou, ale hned několika nových Silent Hillů, několika různých projektů, zejména her. Ale máme tady takové nějaké interaktivní vyprávění a samozřejmě chystá se i ten comeback Silent Hillu na stříbrný plátno. A my jsme vyjádřili takovou naději, že s tím, že se nám ty videohry a ty projekty tak konkrétně nic jako demaskovali, že možná už tak často nebudeme mluvit o nejrůznějších spekulacích, by samozřejmě bezpotředně potom oznámení se objevily nějaký spekulace od das Golema, ale z Aesthetic Gamera. Nicméně, ty spekulace nepolevují, prostě ta značka to k sobě přitahuje a tím důvodem jsou samozřejmě i často ty kryptické informace, kryptické upoutávky, které nám nedají zdaleka tolik těch konkrétních detailů a podrobností, jak by si fanoušci přáli. Teďka se konkrétně budeme bavit o jednom ty titulu Silent Hill Townfall, který má být, a teď se podržte, propojený s P-team. Nicméně, než budu pokračovat, tak uh, hned na začátku musím upozornit, abyste to brali s velkou rezervou, že já jsem třeba k této zprávě docela skeptický, nicméně na internetu se jí věnuje velká pozornost, tak si myslím, že by to tady mělo zaznít, ale hmm. s určitým otazníkem, vykřičníkem a tak dál. Důležitou roli v tomhle povídání hraje právě ten kryptický trailer na Silent Hill Townfall a... Konkrétně jedno místo, jeden rychlej záběr, kdy se na té obrazovce malý objevuje chodba, která podle fanoušků, a to já už s tím mám trochu problém, nápadně má připomínat chodbu z PT, z hratelního teaseru Silent Hills. Teď se všichni jako baví o tom, jestli je to nějaká narážka záměrná, nebo jestli je to znamená dokonce víc, že je ta hra zasazená do stejného světa. Já hned na tomhle místě, než budu pokračovat, ale musím potrhnout, že pro mě je to prostě jenom chodba nechci jako nikomu jako bortit tu, tu, ten hrad z těch karet, ale přijde mi, že jak někdo třeba i v diskuzi u nás podotkl, nelze úplně na každou chodbu ukázat jo, a říct si, no jasně, no, to jsou prostě, to jsou Silent Hill, to je PT. S touto teorií ale přišel portál The League, který se, jak už je název na, uh, naznačuje, zaměřuje na nejrůznější úniky a spekulace a oni se neodvolávají jenom na tenhle ten obrázek, mm. ale i na nějaký svůj vlastní zdroj, který jim tu souvislost měl potvrdit. Nicméně The League už neříká, jakou souvislost, o co by se přesně to... mělo jednat, co by jsme v tom měli jako očekávat, protože nabízelo by se, že taky může jít prostě jenom nějaký easter egg o pomrknutí, kterým prostě chtějí vývojáři ze studia NoCode, který za Townfallem stojí, prostě tak trochu jako popíchnout fanoušky Silent Hillu a jak říkám, než na, ten, na, to, na, to, na, tu, na tu domělou podobnost mm. někdo upozornil, tak kdyby mě někdo jenom ten obrázek poslal, už třeba vytíplou tu scénu, tak bych jako si asi na první dobrou neřekl, aha, PT. no ale jako řeší se to na internetu, tak třeba z toho něco bude OK, tak pojďme k něčemu takovému skutečnějšímu. Pokud máte rádi povídání o hrách, respektive vždycky odhalování nějakých tajností a tajemství, které se s hrama pojí, tak vás určitě teď v tuhle chvíli uspokojím, protože v Portlandu proběhlo Retro Gaming Expo 2022 a jeden panel, jednu diskuzi vedl Jay Wilson, designer z Blizzardu, člověk, který se podílel na vývoji série Diablo a seděl tam nikoli v sám, ale se svýma dvěma kolegama bývalýma, Mattem a Metem Ulmanem, kteří taky s ním zpracovali v Blizzardu na celý řadě her. No a jedna z otázek, která přišla v té části, kdy tedy ty posluchači nebo ty návštěvníci otázky pokládat mohli, tak se týkala aukční síně v Diablu 3. Řekl bych nechválně proslulej prvek, který byl po dvou letech od vydání té hry zrušen, byl, byl zničen a už tam v té hře nebyl. Ten pravý důvod, alespoň tak, jak to uváděli vývojáři v té době, byl ten, že vlastně ničí mechanismus nebo nějaký smysl Diablu co by hry, ve který máš nacházet ty předměty tím, že někoho zabíš a, a lutíš je, protože v té auční síni jste si mohli za skutečný peníze ty předměty koupit, jste si mohli vybavit tu vaši postavu. Taky uh, zaznívalo co si, že to jako ruší tu ekonomiku a tak dále. Hráčům se to vlastně nelíbilo od dne jedna. No a uh, právě ten dotaz mířil na tu auční síni v tom smyslu, co může Wilson, co by člověk, který stál u designu Diablo 3, uh, vlastně na to říct teď po letech, jak to vlastně bylo, nebo jak to vnímal, uh, nejenom tu kauzu kolem té auční síni, Měl pak třeba i to zrušení. No a on v, pod v podstatě prozradil, byť to nikdo další nepotvrdil, takže to nemusí být pravda, ale já myslím, že to pravda je, že měli zakázáno ten skutečný důvod říkat, a tím skutečným důvodem nebyly peníze, které by z toho mohli získat na nějakých poplacích, ale byla to snaha ochránit Diablo 3 od hackerů, kteří v Diablo 2 hekovali předměty. A hekovali zlato, devalvovali tu ekonomiku vlastně mimo kontrolu Blizzardu a oni tomu chtěli předejít. A Mysleli si v Blizzardu, a hádám, že to byl jako správný úmysl nebo úmysl, který byl jako čistý, že když vytvoří vlastní trh, na kterým se obchoduje, tak budou mít kontrolu nad tím, co se tam děje, hmm. a nedostanou se do těch problémů, který ta dvojka přinesla. Takže to měl být ten hlavní důvod. Takže pro transparentní udělali. ekonomika. Přesně. Něco, co můžou obchod. kontrolovat, hmm. nějaký prostor, ve kterým se jim ty hekři nebudou pohybovat. A to bude ta jediná cesta jak získat nějaké předměty v té hře za skutečné peníze. To, že to nebylo motivované ziskem peněz právě z transakcí těch prodejů, tak pak ještě J. Wilson vlastně potrhuje tím, že to skutečně žádný velký peníze nepřineslo. On ale měli říká, nějakou marži. On říká, kdyby to bylo, ano, měli marži. On říká, kdyby to celkově za ty, za ty dva roky fungování, nebo celý dva roky fungování, přineslo 10 až 15 milionů dolarů, jo? takže to by bylo asi hodně, jo? Hmm. ale on to nezná to číslo. A pak ve veliký nadsázce řekl, jenom pro porovnání, pro bliza. Vovko udělá 10 až 15 milionů za pár sekund. Jo, to je jako samozřejmě nadsázka, ale jenom chtěl jako porovnat, že prostě ty peníze v porovnání s tím, co třeba nosilo Vovko, tak byly úplně jako marginální. Takže to prostě neměl být ten hlavní důvod. Ale pak se ho právě ptali, proč teda k tomu zrušení došlo tak později, když ta kritika byla tak obrovská, že prostě hráči to odmítali hrát, nebo fakt jako se i o tom psalo. A on říká, že to byl úplně jiný problém, trochu kuriozní, řekl bych malinko bizarní, něco, co se podle mě bude teď jako zmiňovat v nějakých takových těch různých žebříčcích prostě bizarností nebo kuriozních věcí, protože tím důvodem, proč to nezrušili hned, byly krabičky s tou hrou protože na krabičkách, tak jak byly emitovaný do obchodu ty fyzické kopie, prostě, tak bylo tam sám, že tam je aukční síň, a že tam za skutečný peníze můžeš kupovat nějaké předměty. A oni se báli, že když to z té hry vyškrtnou, že přijde nějaká žaloba od nějakých jako skupin prostě zákazníků nebo zákazníků, co by jednotlivců, že vlastně byli oklamaný a že tam ten prvek není. A proto to řešili docela dlouho s právním týmem Blizzardu, jak to udělat. A nakonec se to prostě jenom rozhodli risknout. Řekli, tak když přijde nějaká žaloba, tak budíš, ale prostě ten prvek tak jako ničí reputaci té hry, že ho prostě dáme pryč, i když je to na těch krabičkách, hmm. a v té době to stále bylo. To prostě nepřepíšeš tu krabičku, že To jsou miliony kusů vyrobený, nebo jsou někde ve skladech a tak dále. Takže se to rozhodli risknout, vyšlo jim to, prý žádná žaloba nepřišla, aspoň co J. Wilson ví, a naopak hráči byli rádi že to zmizelo. A co je taky nutný říct, tak Diablo 2 pak dostal ten, pardon, Diablo 3, uh, dostalo pak ten přepracovaný loot systém 2.0, který uh, vlastně předělal to, jak dropovali ty předměty z těch, uh, z těch padlých nepřátel a ta hra prostě by jednoduše byla lepší. Takže v tomhle ohledu uh, se to podařilo, ale je to celkem takový jako zajímavý, bizarní příběh. No a pak ještě povídáce, je taky trochu zajímavý, tak to je jak vlastně uh, to působilo na Blizzard uvnitř, když uh, přišel Activision, uh, Blizzard získal v té fúzi v roce 2008, tak jestli tam byl nějaký jako tlak, jestli právě Activision byl ten jako zlej, povýšený pán, který tam přišel zotročit a úplně změnit jejich portfolio. A vylezl vlastně částečně řekl, že jako docela jo, že ten tlak tam byl poměrně cejtit, že zpočátku jako se to zdálo být takový jako růžový a jak si zase můžete představit, prostě máte maximální volnost, ale postupně prý jako prstíčky od, Blizzard, od Activisionu se jako protahovali a mluvili do celý řady produktů a projektů, zejména do těch úplně nejnovějších. Tím, kdo to měl odskákat jako první, byl Heroes of the Storm, tedy MOBA akce, která už teda vzala za svý. Údajně z nějakých prvních porad měli ti vývojáři vycítit, že Activision chce vytřískat z té hry hodně peněz a to jí mělo prej údajně teda i ne úplně prospět. No ale z toho pohledu, že je Vilsna a Diabla trojky, tak nám zase říká, se jako férově přiznává, že ten příchod Activisionu to nějak extra neovlivnilo, myslím tím Diablo trojku protože to byla prémiová zavedená značka už v nějakých mantinelech a Activision jako cítil a věděl, že s tím nemůže dělat nějaký brikule. Ale už v té době, to znamená kolem toho roku 2008, měl Activision jako chuť udělat nějakou free-to-play hru z tohohle světa, to se smotnilo tedy až teď nedávno v pozici nebo v podobě Diablo Immortal a Jay Wilson vlastně říká, že takovou hru on nikdy nechtěl udělat. Ale že už vlastně o tom nerozhodoval o Diablo Immortal, protože v té době už v Blizzardu nebyl. Společně s ním odešlo i prej kvůli Activisionu několik vysoce postavených zaměstnanců, dobrých lidí, se kterými rád pracoval protože prostě jednoduše na, něj, na ně byl vyvinutý příliš vysoký nějaký nároky, prostě vysoký ten tlak, který neutuchával ze strany Activisionu a prostě jednoduše se rozhodli tedy odejít. A vlastně on říká, že došlo i k takovému jako názorovému střetu mezi Blizzardem a Activisionem, protože Blizzard Prey, podle že Vlzna, chtěl pořád uchovávat tu auru toho, že oni jsou takový ty hodný strajdové, který prostě dávají hráčům to, co oni chtějí, účtují jim v podstatě ty peníze za ty hry, ale jenom za věci, které jako mají smysl pro ty hráči. A jsou jako dobrý, a to se prej trochu nějakým způsobem hmm. jako nepodařilo. Uh, u toho Diabla Immortal J. Wilson byl mimo, co se týče uh, financí, nepochybně uh, reputace ta byla, ta byla horší. Společnost Koji Tecmo a výváře studia Team Ninja oznámili, že hra Volong Fallen Dynasty vyjde 3. března příštího roku, dorazí současně na PC, P4, PS5, Xbox One, Xbox Series, nabídne hned několik různých edic a v den vydání bude k dispozici rovněž rovnou v Game Passu. Kromě standardní verze můžete sáhnout po Digital Deluxe edici, ta bude obsahovat Season Pass, který slibuje 3 DLC balíčky, ty postupně přijdou s novýma nepřátelema, scénářema, úrovněma nebo například s Zbraněma Digital Deluxe edice současně nabídne taky digitální artbook a jakýsi mini soundtrack. To slovo mini odkazuje pravděpodobně k tomu, že to nebude takový ten soundtrack plnýho rozsahu. Bonusem speciálně má být pak pre ještě jedno brnění. To je nějaká únava no, nebo koliště. co? Promiň. Co si že chceš, že chceš prostě <laughs> Na no nic. A je, a, no. Prostě třetí take, no, co chcete. Bez ohledu na to, ale po jaký verzi sáhnete, můžete ulovit i nějakou jinou výbavu navíc. Kdo si hru koupí do 16. března, tak má nárok na Bajhu Armor a za předobjednávku digitální verze se navíc můžete těšit na další brnění, který se neodvažu teďka přečíst po tom, co jsem tady před chvílí předvedl. Jestliže ale dáváte přednost fyzické verzi, tak vám možná pro změnu zalichotí limitovaný steelbook. Každopad všechno nás většuje tomu, že ten nedávný test dopadl podle očekávání autorů furt. Ani nic nefoděl, ne Já taky ne. A autoři byli s jeho výsledkama spokojení, Jinak by pravděpodobně nevyrgulkovali tak rychle s tím finálním termínem. Je to Souls -like od autorů Nio, vezme nás do Číny a stejně jako Nio, tak i Volong se inspiroval skutečnou historií, ale taky. Já se fakt se vypsal hodně špatného. <laughs> nad přirozenými prvky z mytologie a folkloru. A já si nad tím mají ruce, protože moje novinka končí, takže to já se tu teďka no, vydechám. pardon, omlouvám se. Ale to důleží, jste já, čas, čas, já jsem tady opravdu už jako nad prostě mrtvými pejskama a dalšíma věcmi by jsem jako prostě byl smutný, ale nějak to nejde. Já budu mluvit o Dark Souls 2, respektive Dark Souls jako takový, protože na začátku roku From Software oznámili, že pozastavují online funkce v celé té sérii, na PC, teda podotýkám, a to všechno kvůli nějaký bezpečnostní chybě, by ti nějak extra nepřiblížili nebo nevysvětlili nějaký konkrétní detaily. Faktem ale bylo, že v pc verzích Dark Souls 1, 2, 3 jednoduše nebylo možný invadovat někomu ty jejich hry a prostě Využívat nějakou pomoc a tak dále. O sedm měsíců později, psali jsme o tom na Vortexu, byla sprovozená ta online funkcionalita ve třetím díle a co se týče jedničky a dvojky, na to se pořád čekalo. V případě dvojky už před dvoma dnama, tuším, že to bylo v úterý, vlastně počkej, dneska je středa, tak někdy v pondělí odpoledne, došlo k aktivaci tedy online prvků v Dark Souls 2 Scholar of the First Sin edici. To je důležité říct, protože to je ta DX11 ková verze. V té základní DX9 -kový verzi, tedy Dark Souls 2, čistá holá hra, tak tam to ještě nefunguje, tam to ještě bude nějakou dobu trvat. No a pokud byste se ptali, jak je to s tou jedničkou, tak vás úplně nepotěším, ale nemyslím si, že to je úplný horor. Jde o to, že ta jednička jednoduše zprovozněná nebude ve smyslu těch online funkcí. Pojďme se o té Prepare to Die edici, ve které je i to rozšíření. Výváři jednoduše řekli, že se rozhodli, že už prostě nebudou schopni přinášet podporu online službám téhle verzi, ale co je důležité říct, dvě věci. Ta první, Dark Souls uh, Prepare to Die edice bude pořád fungovat offline. Pořád můžete tu hru hrát, nějak se nerozbije, pořád bude k prodeji, pořád prostě máte k dispozici savey, vám budou fungovat všechno. Prostě ta hra bude fungovat, jenom nebude online uh, prvek k dispozici. A taky, uh, samozřejmě, Dark Souls jednička má svůj remaster roku 2018 a tam ty online funkce budou, ale zase v nějaké posloupnosti, než to výváři vyřeší. Ale s tím počítají, takže v, tý, v tom remástru to k dispozici bude a tam normálně zase online poběží. Takže je to jenom o tom vyškrtnutí nebo očkrtnutí uh, funkce plnohodnotný v té preparatura edici a to si myslím, že se dá zvládnout. Další na řadě je PS Plus, je to zase tady, blíží se konec měsíce a francouzský líkr Bill Bill Kun vystrkuje růžky, tenhle ten uživatel diskuzního fora D-Labs, který už víc než rok úspěšně předpovídá hry v PlayStation Plus nebo Game with Gold, tak nás láká na ty aktuální tituly, který v listopadu nabídne Sony předplatitelům programu PlayStation Plus Essential, tedy základní základní verze. Těšit se podle něj můžeme na hry Neo 2 ve verzi pro P4 a PS5, Heavenly Buddies pro P4 a PS5 a konečně posledním titulem je Lego Harry Potter Collection ve verzi pro PlayStation 4. K dispozici tyhle ty tituly mají být od 1. listopadu do 6. prosince a než se objeví, tak pořád můžete aktivovat tu aktuální říjnovou nabídku, kterou tvoří hry Hot Wheels Unleashed pro PS5, P4, Injustice 2 pro P4 a Superhot ve verzi pro PS4. Možná, ale v době, kdy sleduje tenhle ten novinkový souhrn vy, tak už jsou ty informace oficiálně potvrzené, protože často tomu tak bývá, že ve středu Sony s tím, s tím line-upem vyrukuje oficiálně. Hmm. O Last of Us 2, nebo Last of Us, jsme se už dneska bavili, teď se k tomu ještě vrátíme skrz herečku, daberku Lauru Bailey, která v Last of Us 2 stvárnila postavu Eby. Pokud jste hráli, a možná ani pokud jste nehráli, jak víte, že kolem Eby se točila značná kontroverze kvůli několika věcem, ani vlastně není nutný spojovat to teď a tady, když určitě jste už o to zavadili někde. A na v podstatě hlavu té hrdinky Eby. Ale i samozřejmě na její představitelku, na Lauru Bailey, se kvůli té kontroverzi, kvůli tomu, že to nebyla úplně taková kamarádská postava, byť důvody jsou celkem jako fair a určitě akceptovatelný, tak prostě se snesla nějaká kritika, hádky a různé nepříjemné věci právě i na Lauru Bailey, která tím byla zasažená, Hailey, pak i Neil Druckmann a tak dál. A vlastně to nebylo, nebylo moc pěkný, nevypadalo to hezky. Přesto Laura Bailey ale teďka vyjádřila na sociálních sítích zájem vlastně se k této postavě ještě vrátit a mít třeba. Možnost spolupracovat s NoteDogem na třetím díle Last to vás. Nebo nějaký řek, kde by třeba ten příběh Eby byl ještě dál rozvinutý. Co možná hráče v té době, kdy opravdu čtili jako síru z nejrůznějších důvodů, možná naštvalo ještě víc, je skutečnost, že na The Game Awards 2020 získala Laura Bailey tu cenu za nejlepší herecký výkon ve hře, za tu Eby, kterou v tu chvíli prostě nesnášeli miliony fanoušků hmm. po celém světě. Tak to možná bylo něco, co ještě v ní se víc zabejčilo a prostě teďka je celkem otevřená tomu, že by prostě jednoduše chtěla tu postavu hrát. 100% bych se vrátila, abych si ještě zahrála Eby. To je to její sdělení, který teda na sociální sítě uvedla. V souvislosti s Last of se objevily nějaké teorie, spekulace, že by se ta Eby mohla potenciálně objevit i v tom Seroši, no. uh, který vzniká pro HBO, ale to je něco, co není potvrzený, ale vlastně ani vyvrácený, protože my víme, že ta první série uh, bude spíš mapovat ten příběh z té jedničky, byť ne úplně těsně. A může se to nějak dál vyvíjet a pokud jste hráli dvojku, víte, že Eby je s tím příběhem pak dál, co jak to pokračuje, Ellie, Joel a tak uh, velice úzce zpětá, uh, takže není vyloučeno, že tam někdy bude. Uh, a to je všechno za mě. A ty jsi něco našel. Jako Já bych tři... tomu chtěl jenom říct, že tady je takový analogický příběh, který to strašně připomíná. A to je nečekaně normalizační seriál Žena za pultem, protože Jana Boušková, představitelka dcery hlavní hrdinky, kterou tam stvárnila Jiřina Švorcová. Tak ta herečka Jana Boušková, i s, i s, i s odstupem let mnohokrát stěžovala, že jí lidi v 80. letech, ještě běžně nebo v 80., zastovali na ulici a vlastně jí jako hubovali za to, zejména jako postarší paní, maminky, babičky, za to, jak jako nehezky se chová k té Jiřině Švorcový v tom seriálu, hmm. té své mamince, která ale nebyla její skutečnou matkou, tak to v televizi chodí. Že? No prostě je to taky takový příběh o tom, jak jako ta postava a ta herečka může splynout v jedno. Přesně I když to není jedna, ta samá osoba. Navíc u Eby je to ještě náročnější v tom, že jako uh, hlava Jocelyn Melter, Tělo, bohužel neznám jméno, je to ale nějaká atletka, tuším, a hlas. Laurie Laury Bailey, jo? takže to je vlastně postava ze tří žen ano. postavená, jo? takže to je taky takový trochu kontroverzní. Dobrá, tak to byla taková krátká odbočka, teďka se vrátíme na silnici, budeme si povídat o sérii Need for Speed, konkrétně o tom nejnovějším chystaném dílu Need for Speed Unbound, dlouho vyhlížený pokračování, který se pořád ne a neoficiálně formálně představit. Boom najednou je tady, boom za chviličku vychází a boom přináší s sebou celou řadu taky potenciálních kontroverzí. A jako by to vývojáři tušili, tak se zeměřují při prezentaci nových funkcí a při ukazování nových videí právě na ty prvky, které budou patřit mezi ty polarizující. Nechci tu hru odsuzovat dopředu, nechci říkat, že jsou to prvky, které se hráčům nebudou líbit, protože kdo by mi dal mandát mluvit za všechny hráče, ale jsou to rozhodně prvky, které na jedné straně můžou někomu zalichotit a někomu jinému budou nepochybně trnem v oku. No a právě jeden takový se v nejnovějších krátkých klipech ukazuje a zaměřuje se na customizaci aut, úpravu aut, tuning, chcete-li, výváři ukazují, že budeme mít skutečně komplexní možnosti, jak využít, využít vrapy, nejrůznější polepy a samolepky a motivy, které můžeme naplácat na ty auta, můžeme změnit nárazníky, můžeme přidat spoilery, křídla, disky změnit, doslova takový poklice na to dát, pestrobarevný a změnit ty auta opravdu k nepoznání. Hmm. Je to ilustrované například několika klipů, kdy začínáme s autem jako je Land Rover Defender nebo klasickým BMWčkem a to, co je na konci, ten výchozí model samozřejmě ne vůbec, nebo ne, ne, moc nepřipomíná, ale vůbec nepřipomíná. Pokud máte rádi tuning, možná je to pro vás ta nejlákavější část, že si tady přijdete na svý, pokud tomuhle příliš neholdujete, tak je to pro vás možná takový ujištění, že se autoři samozřejmě věnují právě těm funkcím, které možná nejsou tím nejlákavějším. Hmm. Hmm. Dobrá, pojďme dál, pojďme k Lord of the Rings Return to Moria, hře, která měla naplánovaný na včerejší večer stream. V rámci něj jsme tak nějak jako doufali, že se objeví třeba nový trailer nebo nějaký uh, skutečně takový ty informace, uh, přesně pečlivě vybraný do nějakého gameplay videa, kde něco uvidíme blíž a tak dále. Nakonec toho bylo přes hodinu a půl trvající vysílání, uh, kde byly členové komunity, vývojáři a dlouhou dobu si vlastně povídali o té hře, nebo takový to, takový to jako dohloubky, ale blbě zpracovatel do nějakého novinkového souhrnu, protože tam padlo spoustu věcí, které se ani netýkaly té hry, ale týkaly se čtvrtého věku, ve kterém se bude hrát, tedy po zničení prstené moci a o trpaslících a o mory a o těch dalších rasách a tak dále. Takže to bylo taky jako velice těžký a já z toho teda vytáh pár nějakých věcí, tak abyste aspoň měli trochu přehled. V první řadě jenom připomenu, že Return to Moria, co by hra byla oznámená letos červnu na prezentaci Epic Games, psali jsme z toho takový krátký, no ne, dlouhý souhrn, ale krátký odstavec o té hře. Uh, za vývojem téhle hry stojí Free Range Games a North Beach Games, ale uh, jsou týmy spadající přímo pod Epic. Ta hra má být v uh, příštím roce 2023 na PC. Uh, je to kooperační survival záležitost, v rámci který se teda s vydáme do Morie. Jak už jsem řekl, odehrává se to na přelomu 3. a 4. věku, tedy po té, co byl zničen prsten moci, ale ačkoliv prostě pro středozem to byla taková jako radostná zpráva, protože Sauron umřel a, a, prostě zase vykvetl bílej strom v Minas, uh, Minas Tyrit a tak dál, tak pro ty trpaslíky to jako nebyla úplně oslava prostě něčeho, protože jim zbyla třeba ta morie, ale celá zdevastovaná, zničená, protože když tam byli předtím a těžili tam metril, tak to prostě vykopali tak hluboko, až probudili Balroga, ten se tam objevil a ačkoliv ho Gandalf sejmul, tak se tam prostě nadspali nějaký orkové a celý to byl jaký jako znevážený, no prostě blbá situace. Nicméně na začátku toho věku trpaslíci... Podobně jako se třeba chtěli vrátit do osamělý, uh, osamělý hory, ne věže, tak se rozhodli vrátit do té mory A to je ten uh, bod, kde vy začnete. Vydáte se s bandou trpaslíků do mory a budete se snažit obnovit její zašlou slávu, takže možná se pak ve výsledku dostat i zpátky k té těžbě toho mitrilu. Uh, o té hře mluvil zejména game director John Paul Dumont. Uh, říkal, že to teda odehrává jako vlastně v postapokalyptické době pro tu mori, mm -hmm. uh, kdy už si velkou část těch podzemních síní uh, zase zpátky zpátky bere příroda, což je ale dobrý pro tu hru, protože díky tomu oni mohli do té morie, do té videoherní morie 4. věku nadspat vlastně nějakou divokou floru i faunu. Floru, tedy nějaký, nějaký kitky a nějaký prostě rostliny, které můžete sbírat a používat, a používat v rámci toho survivalu. faunu ve smyslu nějakých zvířat, které můžete lovit a mít z nich nějaký užitek, maso, jíst je. samozřejmě můžete těžit a klasicky kutat, jako trpasíci umí, cený zdroje, jako je zlato, jako je stříbro, jako nějaký železo. musíte ale hodně proskoumávat, ob takový ty podzemní města, které byly součástí té říše, různé jeskyně, doly, zaplavené chodby. Tam narazíte ale samozřejmě i na nepřátelé v podobě těch orků, goblinů nebo trolů, kteří ještě neutekli. Ale zase třeba pak tam padly jako, jako věci, spíš pro možná diváky nebo hráče, kteří nejsou obeznámený úplně se světem pána prstů nebo středozemí, tak pozor, Mory, to není Mordor, takže v Mori sice jsou nepřátelé, který jako znáte, ale nejsou organizovaní, to žádná armáda, neprobíhá tam válka, takže to spíš budou takový jako ojedinělý potičky s nějakými malýma skupinkama, takže to furt odpovídá tomu žánru survival. A pak se samozřejmě řešily ty dílčí věci, jako je crafting z materiálu, který tam seženeš jako je stavba nějakých těch měst, báze, dokonce pak v nějaký late game obnovatý původní architektury, celý morie, takže i to tam bude hrát nějakou roli. V rámci těch survival prvků budete muset jíst, budete muset spát, budete muset zajišťovat, aby vám nebyla zima, abyste byli v suchu, protože tam budou, já říkám, zatopený nějaké ty věci. Taky musíte hodně dbát na to, kolik děláte hluku, a jak velký světlo produkujete, aby si vás někdo nevšim, aby to nepadlo jako třeba v pánovi prstenů, aby vás tam někdo nechytil a nezačal po vás střílet. A tak dále a tak dále. Uh, tu hru budete moci hrát solo nebo uh, až v osmi hráčích, což i docela slibuje uh, zajímavou dynamiku té hry. Čím vás bude víc, tím ta hra bude náročnější, bude se škálovat ta obtížnost. Takže uh, samozřejmě i to tam hraje nějakou roli. Hra má být příští rok uh, v roce 2003 dorazí exkluzivně na Epic Game Store. Mně se to líbí. I když ta grafika, třeba jako pro mě není úplně taková uchvacující, nebo ten styl, ve kterém to vzniká. Jen prostě velká škoda, že jsme neviděli nějaký trailer pořádně. Mm. Viděli jsme pár screenshotů, pár artworků se objevili tady během toho mého povídání, dlouho je tam ty jednotliví aktéři ty debaty jako rozebírali a nicméně já asi čekám na nějaký takový jako kondenzovanější, ale uh, info, který prostě půjde přímo k té hře. Další na řadě je Fix Fox, to je česká hra od mediatorního studia Randlike, ta hra se dočká vydání fyzický verze v X-Zone edici, její součástí bude artbook, nějaký samolepky pohledy, ale hlavně dodatečně vyjde česká lokalizace, s jejíž realizací pomohlo právě X-Zone. Hmm. Další informace, ta se týká hry Steel Rising, protože 10. listopadu dorazí první velký rozšíření, placený přídavek, který se jmenuje Cagliostro Secrets. Cagliostro, to je ten králův nejbližší společník, takže o něm to bude, přibude nová úroveň do té hry, bude to nemocnice San Louis a přibude nový quest, pět zbraní, nový boss, týmy, dvě další vedlejší postavy a taky vedlejší úkoly, kde se budete vracet do některých starých lokací, což mi přijde docela fajn. Abyste se mohli zahrát, tak musíte mít dokončenou úroveň Bastil, Bastila v té samotné hře. A pokud nemáte edici, která se jmenuje stejně, Bastil Edition, tak budete muset zaplatit tedy za ten přídavek nějaký peníze. Ale jaký, to ještě nevíme v tuhle chvíli. Každopádně 10. listopadu je celkem za rohem, tak uvidíme, jaký to bude. Po deseti letech ve vývoji vyšel v plný verzi titul Mountain Blade 2 Bannerlord, oznámený byl už v roce 2012, dočkali se ho hráči včera, tedy to bylo to datum plné verze 25. října. Early Access ten odstartoval už v březnu 2020, hraje k dispozici na PC, PS4, PS5, Xbox One i Xboxu Series a pokud jste jejími fanoušky této série. Láká vás a přesto jste se nepustili do toho early accessu, tak vám přele doporučuji mrknout na launch trailer, který samozřejmě předvádí v tom nejlepším možném světle. Další novinka, nebo spíš takové zprávičky, se týkají společnosti Microprose, která zažívá takovou jako zvláštní obrodu. Několikrát jsme o tom na Vortexu mluvili, začali oznamovat nějaký hry, ale spíš jako staršího, nějaký, bo se staršíma odkazama, odkazama na nějaký starší produkty, hry, které nutně nemusí vyvíjet oni sami, ale nechávají si najímat různé týmy, které pro ně ty hry zpracovávají. No teďka přišla tisková zpráva, který se píše, že Microprose hrdě oznamuje pět nových projektů, pět nových her, které si budete moci již brzy zahrát. Není to tak úplně pravda, jedna z těch věcí není úplně hra a jedna z těch her byla oznámená už v roce 2020. Ale OK, beru to jako, že teda pět nových titulů. Uh, ta první, tedy ta hra, která už byla oznámená v roce 2020 a psali jsme o ní na Vortexu, to je The Mighty Eight VR. V tuhle chvíli už přiznaně VR, uh, i v tom názvu, my jsme o tom zatím psali jenom jako o The Mighty Eight, Byť jsme zmínili, že se má jednat o VR záležitost. Ta hra má vás vzít v VR prostředí do Bombardéru B17 a společně s přátelama vás nechat bombardovat Evropu, když to řeknu takhle. Uh, viděli jsme z toho nějaký videa, nějaký obrázky, vypadá to poměrně hezky. Jediný, cel se teď už nikde neobjevuje, je skutečnost, že by ta hra měla být hratelná i v placatý verzi bez VR. Mm. To jsme říkali v roce 2020, ale zdá se, že tenhle plán vzal za svý a bude to čistě. VR záležitost. Vyjde, neznámo kdy, zatím to be announced. Uh, další hra, o který se mluvilo, je B17 Flying Fortress The Mighty Eight Redux. Je to trochu složitý, ale The Mighty Eight je hra, která vyšla uh, v roce 19. 90, no, a teď vám neřeknu kolik. Každopádně tady jde o to, jestli si pomůžeš najít, ale to asi není úplně podstatný. V roce 2000 vyšlo, vyšel druhý díl. Mm -hmm. A právě na tenhle má uh, tahle hra, The Mighty Eight Redux, navazovat, respektive se snažit o jeho vylepšenou verzi. D mělo by se jednat de facto o takový moderní remaster, 22 let starý záležitosti, přijde s lepším engineem, uh, s možností využívat API DirectX 12, s vylepšenou grafikou, s pár nějakýma novinkama, ale má to být de facto ta hra z roku 2000, jenom v moderním jo, jo, kabátku. A je to zase simulace prostě B-17-ky bombardování, kooperace, uh, kooperace uvnitř, tohohle z toho bombardéru slavného. No ale pak je tady další hra a ta se jmenuje B-17 Flying Fortress The Bloody 100. A to je třetí díl série no. B17. Teď teda regulární pokračování. Regulární pokračování s grafikou, která ale vlastně vypadá podobně jako u Mighty a Redux. Ano, navíc je strašně zajímavý, že teď to nazvali Vš... B17, zatímco u toho Mighty to jsme si už před těma dvěma lety řekli. Proč jenom Mighty A? Proč jenom Mighty A? Proč ne B17, když ta B17 značka byla známá, teď s ní stejně operuje. Přesně tak, takže tohle je prostě třetí díl. Má zase přinést prostě klasický bojování ve druhé světové válce na palubě tohohle toho obrovského obrovský letající pevnosti. Ček čeká vás všechno, co byste si spojili prostě s tím, jak ta posádka fungovala a jak vlastně fungovaly ty předchozí hry, byť tady třeba s většíma detailama. Takže briefingy, vzlety, řešení i toho, jaký prostě náklad sebou máte, zpráva těch jednotlivých pozic v tom bombardéru, logicky ten boj s nepřátelem a vlastní bombardování, navádění na ty cíle, pak samotný přistávání. Čeká vás 25 misí, pokud to zvládnete, bude to, budete muset řídit tým deseti lidí a i o tohle, o téhle hře Máme zatím pár takových nějakých mlhavých náznaků skrz obrázky, jedno video, ale zase bohužel nevíme, kdy tenhle titul dorazí. Dalším titulem je Bomber 3. A to je pro mě taková trochu neznámá, protože já jsem o Bombrovi vlastně nikdy neslyšel. Ale taky jsem si to dohledával až dneska. Možná máme oba mezery, za který bychom se měli stydět. Možná ale... diváci na tom budou líp, ale taky jsem na to koukal. Chci říct, že pokud byste hledali, uh, tady máme Bomber 3, tak pokud byste hledali Bomber 2 nebo Bomber 1 třeba na YouTube, abyste se podívali, jak ta hra vypadá, já jsem to prostě jednoduše nenašel. Uh, nicméně, Bomber, uh, tedy ten původní, je hra, která přišla na přelomu 80. a 90. let. Kdyby mě doplň, původně to bylo pro Macintosh McInto 2 vznikalo to v prostředí Hypercard právě pro počítače Macintosh. Ta druhá hra ta dorazila později, ale už byla dostupná i na DOSu. A je to zase B17, ale ne jako simulace, kterou byste prostě zase ovládali podobně jako ty mnou popisované tituly předtím. I když ale... na tak to tak může vypadat. Na tak může vypadat, přesně tak, ale jedná se vlastně o akční adventuru, v rámci který právě taky vybíráte letadlo, posádku, vydáváte se na tu Evropu, bombardujete, ale není to prostě simulace, řešíte jako ty situační věci na tom daném místě, jenom vlastně klikáním a nějakým řešením prostě věcí, které před váma vyskakují. Navíc ten Bomber 3 se snaží zachovat ten původní nějaký jako zážitek z hraní těch předchozích dílů, zejména se odkazují na ten první díl, na ten, na ten Bomber 1 nebo Bomber. Takže ta grafika, byť je barevná, třeba v porovnání mm. s tou černobílou verzí z toho roku 90, tak prostě má takovou patinu, není tak detailní, je to prostě jako přiznaně retro působí to zvláštně, mohlo by to být zajímavý, nevím, jak to přijmou jako aktuální hráči hmm. nebo, nebo fanoušci, ale uh, prostě jednoduše uvidíme. Zase ta hra nemá datum vydání, uh, bude oznámeno, tak jak, uh, tak jak tam zaznívá u všech titulů. No a ten poslední, jak jsem říkal, to prostě není úplně hra. V pravém slova smyslu jedná se o Outera World Sandbox. Outera odkazuje na vývojářský tým, který stojí za těma prvníma třema hrama, který jsem tady zmiňoval. A je to vlastně skutečně jako World Builder. Je to prostě editor, ve kterém si můžete vytvořit svět, uh, který pak může použít do nějakých modifikací pro hry od autory, jmenovitě samozřejmě pro, pro ty B17, tímto tím to počínaje a možná to skončí nějakýma jinýma titulama. Takže to je taky věc, která prostě není hra, je to editor, vypadá to celkem zajímavě, ale vlastně jako je to spíš určený jenom autorům modifikací, nikoli hráčům. Další novinka se týká zaklínače a odpuste mi, pokud nemáte rádi příliš zprávy, které můžou místy zavánět nějakým bulvárem. Tahle ta konkrétně informace nám ale přišla zajímavá, důležitá, přestože se pohybujeme na hraně nějakých trošku jako klepů nebo možná ne vždycky úplně kolegiálního povídání. Zkrátka, dobře, dověděli jsme se, že někteří z autorů a scénáristů seriálové adaptace zaklínače měli opovrhovat těma videohrama od CD projektu, ale taky tou původní předlohou, tedy těmi knihami dokonce prozradil producent a scénárista Biu de Mayo, který tohleto práskl, že někteří si přímo jako aktivně dělali z té předlohy legraci, posmívali se tomu. On o tom mluvil v souvislosti se svým aktuálním projektem, kdy se snažil vysvětlit, že je potřeba vždycky respektovat tu předlohu k tomu, abyste na nějakou legendu a na její odkaz mohli navázat. Mimochodem, nebylo by tato zpráva by určitě nebyla kompletní, kdyby jsme nedoplnili že Majo, De Mayo je podepsaný pod, co scénárista, pod dvěma epizodama seriálového zaklínače od Netflixu a co by koproducent pod další dvojicí. Fanoušky zaklínače samozřejmě tohleto odhalení popudilo minimálně část z nich a dávají to do souvislosti s tvrzením showrunnerky Lorin Hisrichový, která se opakovaně nechala slyšet mimo jiné například v rozhovoru pro magazín IGN, že už před premiérou toho seriálu a první sezóny, že všichni, kdo se podílí na seriálovém zaklínači, jsou jeho velkými fanoušky, fanoušky těch knih, fanoušky té předlohy obecně. A to samozřejmě bylo takovou vodou na mlín všem, kteří pochybují o takových jako PR mm. prohlášeních. Oni se objevují v souvislosti s celou řadou projektů. To není samozřejmě žádná výsada, jenom zaklínače a můžou teďka jako. Hmm, já nevím, poukázat na to, ukázat a říct, že prostě no tak podívejte, jste říkali, jaký jste všichni fanoušci a teď se k nám donáší přímo od jednoho z členů nebo bývalých členů vašeho týmu, že opak je pravdou, že jste tam měli i lidi, kteří nejenže třeba nijak neobdivují tu předlohu, ale dokonce se jim ty knížky nelíbí a zesměšňovali je. Hmm. No, skončíme se klínačem. Stalo se to, co se někdy stát může, a to, že v průběhu natáčení se objeví nějaká velice důležitá zpráva, takže my ji až nakonec ale jsme vlastně rádi s že ji zařadit vůbec můžem, protože je fakt velká a nepochybně se objevila asi v thumbnailu, hádám, uh, tohodle, z toho, tohodle z toho, novinkového toho souhrnu. Takže vítejte u novinkového souhrnu, pokud <laughs> jste přeskočili souhrnu. až na závěr. Přesně tak. Uh, já to nebudu dlouho kecávat. Výváři CD Projektu, jen tak, čista jasná, uh, necelý měsíc poté, co mluvili poměrně košatě o budoucnosti uh, svých her, o cyberpunku nebo zaklínači, oznámili remake prvního dílu. Jen tak, prostě to hodili na Twitter, udělali k tomu uh, krátkou tiskovou právu a přináší první detaily. Já začnu právě toho 4.10., kdy jsme psali ten článek o těch nových projektech, na kterých CD Projekt pracuje, Pomínali, druhý Cyberpunk, tak se zmiňovali samozřejmě zaklínačové a zmínila se nějaká jako samostatná hra, která má označení Canis Majoris, něco, co je plnohodnotným RPGčkem, ale vlastně jako stojí tak trochu bokem. Moc jsme to nechápali, já jsem o tom mluvil jako o potenciálním spin-offu s nějakýma jinýma postavama Canis Majoris je remake prvního zaklínače, tak jak to sami výváři vlastně odhalili už v tom prvním tweetu. Taky řekli, že na této stíře nepracují přímo oni, tedy studio CD Projekt Red, ale studio Fulls Theory, se kterým ale samozřejmě úzce spolupracují a vlastně dohlíží na to, aby prostě to vedení bylo správný. Nicméně, úplně to tak dělat nemusí, protože ve Fools Theory sedí spoustu lidí, údajně tak, jak CD Projekt říká, kteří pracovali na té jedničce mm -hmm. před těmi roky a vlastně byli na startu té jako éry her se zaklínačem, ale samozřejmě i éry CD Projektu jako takového. Jak se uvádí v tiskové zprávě, ve kterém mluví Adam Badovsky, což je uh, ředitel a šéf studia, uh, šéf studia CD Projekt Red, tak uh, on prostě říká, že pro všechny zúčastněný je to velký okamžik. Uh, říká, že vlastně s prvním zaklínačem uh, to všechno začalo pro CD Projekt, uh, pro ně už to byla velká věc, když to dělali v té době, a teď je to možná ještě větší, protože mají šanci vlastně přitáhnout ty nově získané mm. fanoušky, které přišli s vrahama králů, s dvojkou zaklínačem, Právě. nebo s divokým Ta honem. byla vždycky trochu jiná. Jiníčka stála trochu bokem, byla trochu jiná. Já neříkám, že to nebyl globální projekt, ale prostě přece jenom to byla taková jako trochu níž věc, jo? Bylo to trošku jiný. Určitě to určitě nebyl takový ten globální hit. Možná to byl globální projekt, ale nebyl to blockbuster, jako... Stři, jakým se stala dvojka. Přesně. Trojka. Spíš k němu podle mě hráči jako vraceli ex post a zjišťovali, že to je to takový trochu jiný než akční adventura nebo akční RPG, pardon, mm -hmm. akční RPG v podání té dvojky a pak hodně té trojky. Zjišťovali, jo, taková jako rytmická klikačka, jo, jako ten pohled trochu jiný a trochu jinak se to ovládá. Takže prostě i to je ten důvod. A proto Adam Barovský mluví o tom, že opravdu jako to vnímají jako skutečně velkou příležitost vlastně ukázat ten začátek téhle ságy v jiném světle, v jiném kabátku a hráčům, který prostě si spíš oblíbili tu dvojku a potažmo tu trojku. Říká, že lidi, kteří na tom remakeu pracují, jsou ti nejpovolanější, protože velice dobře a úzce znají ten zdrojový materiál, vědějí taky, jak moc se hráči na nějaký případný remake můžou těšit a vědějí, jak se dělají neuvěřitelné a ambiciozní projekty nebo hry. Takže plně jim věří a doufá, že to prostě bude správný projekt. Dodává ale, a to je důležitý, že to budeš nějakou dobu trvat. Že nejsou v tuhle chvíli vlastně připraveni na to, aby se podělili o něco víc, než je takovýhle oznámení a říkají, že prostě hráči musí být trpěliví a musí čekat. Na druhou stranu to čekání se má vyplatit ve všech ohledech. Hmm. Takže ano, je to takový superlativní prohlášení, zatím nic moc konkrétního, ale jako příslip mi to přijde vlastně, vlastně docela jako dobrá záležitost. Co jako je určitě na místě říct, že ten první zaklínač vyšel v roce 2007, takže v tuhle chvíli je to 15 let, Doufám, že zase se neobjeví jako komentáře typu, že vás tady poučím z matematiky pro základní školy. Jenom chci potrhnout, že je to 15 let, že to je docela dlouho. Tu hru, jak jsme tady říkali, určitě využil CD projekt jako základní kámen pro něco, co je ve světě následně velice velice proslavilo a stálo to i na tom začátku tý obnovený, toho obnoveného zájmu o vlastně to původní dílo, to znamená o knihy spisovatele Sapkovského, ať už o ty povídky nebo pak o romány s Geraltem z Ciri a s dalšíma. Co se týče té tý jako takový, tak vy víte, že se opírala zejména o ty povídky, že zpracovává vlastně děj těch povídek, než vůbec ta sága začala. I to by mohlo být celkem osužující, i to by mohlo být celkem dobrý, ale my nevíme, jak moc remake to bude ve smyslu toho, co všechno juáři změní. No, Je téměř jistý, že změní perspektivu, že změní ovládání, mm -hmm. že to prostě bude jako ta trojka, ale jak moc to příběhově bude svázaný s tím původním dílem. To v tuhle chvíli skutečně nevíme, a ví to jenom vývojáři. A to je vlastně všechno. Víc o tom v tuhle chvíli nevíme. Jeden jediný obrázek, který ale je pouze logem a na pozadí nějaký mm. oheň. tam není nic, vlastně, co bychom z toho mohli vykoukat. A ta tiskovka v podstatě postihla to, co jsem vám teď tady předvyprávěl. Takže bohužel nic dalšího nepochybně, ale se nějaký další informace časem objeví. No, jak si předeslal, já věřím, že se sáhne do té hratelnosti, ale myslím, že se budou držet té předlohy jako klíště, pokud jde o ten příběh, <laughs> o ten scénář. No, jsem kdy se objeví nějaký otázky na český dabing. No, ta protože... jednička byla opatřená českým dubbingem a obecně lokalizace je něco, co si spojujeme se sérií Zaklínač, hmm. samozřejmě v dobrým. A teď je otázka, jestli zase fanoušci nebudou mít čeští fanoušci, hmm. fanoušci na slovensku, potažmo, větší zájem i o ten dubbing. Nepředstavuju si to tak, že by šlo automaticky aplikovat ten původní, to by ten remake se skutečně musel super těsně držet ty předlohy. Myslím, že to je nastala, vyloučený no. asi nejspíš, ale přeci jen mohlo by to ty otázky zbudit. A pak je tu ještě jedna věc. Ano. Pořád mě hodně překvapuje, že se ta zpráva objevila tak čistá, jasná ano. a přitom nedlouho poté, co se o nějakých projektech mluvilo, i o tomhle a ještě jako jinak, Vágnějc a zároveň není tu žádná jako konkrétní důvod, tady nespatřu. Prostě jiným slovy kladu si otázku, jestli třeba CD Projekt tomuhle něco nedotlačilo. Třeba nějaký únik, o kterém my nevíme, nebo otázky o některého z insiderů, hmm. který měli směřovat k nějakému článku a že si možná v CD Projektu řekli, hele, než to nechat propálit prostě na Bloombergu nebo na Insider Gamingu, co kdybychom tady rychle spáchali prostě tiskovku a řekli něco málo sami. Já jsem koukal na komentáře, který se objevili vlastně mm -hmm. pod tou tiskovkou, která je vlastně součástí toho oficiálního webu, který je napojený na jako diskuzní portál. To jsem koukal, jasně. We love you guys. Uh, jste ty nejlepší. Uh, bardzo děkujeme A prostě jo, jste zpět. Milujeme vás. I to je možná ten důvod. Víš, jakože říct to, že to dělají, znamená najednou zase číst jako velmi pozitivní zprávy, zase pozitivní no, reakce. Se před měsícem. Možná to chtějí dávkovat, těžko Víze. říct. Ale jako je to zvláštní, že 4.10. mluví o budoucnosti, zmíní Canis Majoris a pak 26. ve středu odpoledne. Víš, že předtím o tom mluví jako o tajuplném projektu, o pár týdnů později se nebojí ten tajuplný projekt stotožnit už s konkrétní hrou, ale v pohodě tím já jako vůbec Já vím, jako rozumím, že ten časový, časový jako ta časová mizera je tak hrozně malinká, že zatím možná něco je dalšího, kdo ví, no. Ale prostě je to tady, je to oznámený, uh, asi na to hodně počkáme, ale vlastně jako proč ne, já jsem celkem pro a určitě to zahraju, protože i pro mě to bude takový jako návrat, byť v tom duchu, který mi je přece trochu příjemnější než u ty jedničky, i když tu jsem hrál a to jsem taky jako miloval. No a jsme na konci novinkového souhrnu. Moc krát díky za pozornost, snad se vám to líbilo a brzy na u nějakého dalšího videa. Mějte se hezky, naschle.